Váš táta koupil ode mě les. Takže vy chcete 120 tisíc. Na to zapomeňte, já vám nic nedám. A až doběhne dědictví, tak svoji půlku statku prodávám. Štěpán se narodil nedonošený? No víš, co tím chci říct? Ne, to teda nevím. Jestli náhodou Štěpán není můj. Slnečná. V středu o 21.40 na Jojke.